Takže ahoj, vítám vás zase v Simíkách, kde mě neznáte, tak jsem Johanka. A protože teďka jsem zase měla pauzu v točení, protože hubnu, což je kapitola sama pro sebe, tak aspoň jsem si říkala, že natočím nějaký dojem tady z toho domácího vaření, který dojem pro mě je velice dobrý. Pokud jste to ještě u nikoho neviděli, tak se tady můžete přečíst ten úvod, vlastně co tady je. No a teďko si teda honem vemu nějakou domácnost. Já jsem to ještě opravdu nehrála, je to úplně jako syrovej moment, kde si teda vyberu nějakou ze svých krásných uložených domácností. No, Scott-Leovi to asi nebudou. Tyhle ty to taky nebudou, God Parkerovi, tak kdo by to mohl být? Já tady mám dole Huntingtonovi, ale jsou blbě pojmenovaný. Protože jsou pojmenovaný Langrábovi blbové, to vždycky si tam píšu blbové, když ty Simíci nemají žádný dovednosti. No a tyhle ty teda, myslím si, nemají žádný dovednosti, tak si je tam dám. A si na to zahrajem. Tam je taková slečna, teda ona je taková mladá matka, která nesnáší vaření. Tak uvidíme, co to s ní udělá. Tohle to je Giancarlo Huntington, který je vlastně potomkem Langrábu a Huntingtona. A tohle to je Sofia Huntington, která je potomka Minchových. Ale když by... já jsem zjistila, že skutečně tyhle ty niance, že ty Simíci jsou podobný těm původním, že to jsem asi jediná, kdo to opravdu má jako rád. Ještě teda Jitka, čili Zalonka, myslím, to taky jakoby rozpoznává s určitou radostí, ale jinak, že to jako nikdo nevnímá, že jsou podobný. Jo. Tady ten kluk je strašně podobný Nancy, nebo teda Noře Landgrábový, že jo. Ale prostě, to je prostě jenom takovej můj for a taková moje zábavička, jo. Tak, už jsme je tady nastěhovali, teda jsou jako bohatá rodina, dají do toho větší domku. Proč? Protože já tam chci udělat renovaci té kuchyně, abych se podívala, snad vás to nebude nudit, jako jakým způsobem by se tady dala zařídit ta nová kuchyňská linka. Já to teda asi zrychlím, aby jsme tady prostě u toho netrvali prostě hrozně dlouhou dobu, tak to budu prostříhávat. No netrvali, jak si netrvali, abychom se u toho netrvali, co já to kolikrát říkám za pitomost. Aby jsme tady u toho netrávili nekonečný čas, jsem vlastně chtěla říct. Tady ten domek je hezký, já ho mám ráda. A líbí se mi i poměrně nějaký zařízený. Tyhle talíře se mi nelíbí, ty ozdobný. Ostatně neviděla jsem to nikdy u nikoho, že by prostě měl skutečně na stěně, viděli jste to někdy? Že by měl skutečně na stěně ty ozdobné talíře? Já jsem to teda fakt jako neviděla. No třeba to někdo má. No to je úplně jedno. Tak my se jdeme podívat do nového nábytku, tady líbí se mi to všechno, líbí se mi ty kachličky, já už jsem to teda viděla, jako u nějakých, ve hře jsem poprvé, ale viděla jsem to už u nějakých youtuberů, který jsem se na to koukala, jestli teda si to mám koupit nebo co, protože jsem do jistý míry váhala. Víte co, moje drazí, já nejsem přítelkyně vaření. Jo, to prostě není, ne, že bych nevařila, vařím, ale vařím tak nějak, abych se najedla, a ne proto, že by to byl můj koníček, jo. Když něco umím uvařit, tak jsem samozřejmě, jakože je to dobrý, tak jsem samozřejmě taky, jakože to je dobrý, nebo ono to totiž taky může být jenom stravitelný, že jo, rozumíme si. No, ale když něco vařím dobrýho, tak jsem ráda, že to je dobrý, ale jako nejsem nějaká nadšenkyně do kuchyně. A tak jsem jako si říkala, že tohle to není úplně pro mě, že mě to nebude až tolik bavit, a taky to vybavování těch kuchyní mě tak úplně nebaví. Ale teďko víte, co drazí? Já totiž teď vybavuji opět nebo ještě pořád svoji vlastní kuchyni, kterou pořád ještě nemám hotovou. A kromě toho, že hubnu, tak teda se rozčilu s tou kuchyní. A je to teda úplně pro mě tragický prostě, tady jim dáme ještě jednu televizi, oni mají vedle v obýváku velikou, ale tady jim dáme malou, aby to měli, jako aby se jim dalo zadat, že se prostě najedí a zároveň se budou dívat na nějaký pořád uvaření nebo tak. Jo, tahle ta kuchyně se mi strašně líbí, opravdu, fakt je moc hezká. Výjimečně se mi fakt líbí hodně, jo. No, já si teda beru nejobyčejnější bílou linku z IKEA, jo.
teda z IKEA není úplně nejhorší, že jo, ale prostě v rámci toho, co je v IKEA, tak která není zdaleka úplně nejhorší, tak si beru prostě úplně malou, prostě nebo prostě nej takovou prostinkou, no prostě z té IKEA, řekla, obyčejný dvířka, prostě nej takový ty nejobvyklejší, takhle, no. Ale budu mít troubu ve výšce linky, takže to je jediné, co mě naplňuje radostí. Protože to jsem nikdy v životě neměla, vždycky jsem měla, tady mám vykladem o své kuchyni a tady mě zamrzá v natáčení tady té kuchyně. Protože vždycky jsem měla jakoby ve sporáku i vešce troubu, a jako je tady i, ale prostě teďko teda budu mít tu troubu ve vešce, pultu kuchyňské linky, takže to jsem hrozně ráda. To se už fakt jako těším, no. Že budu zapékat den co den. No. Když to dobře půjde, tak za 14 dní budu mít novou linku a no, zas tak dobře nepůjde, protože věc se táhne rok, jo. Tady ty maličkosti, které tady jsou strašně roztomilý, strašně jsou hezký a tady k tomu mixéru se podíváme i na lekci, která k němu je. Je korunním klenotem každé správné kuchyně vytvářet připravené ingredience a tak zvýšit kvalitu jídla. Panečku, a co tady máme dál? Připravit ingredience použitím čerstvých ingrediencí snížíte cenu a zvýšíte kvalitu. Panečku, zatímco stolní mixér pracuje, můžete dělat něco jiného, ano. A teďko dál už mi tady píšou o vaření, že můžu vařit podle... Využívej připravené ingredience, méně času to zabere. Povšimně, že připravené ingredience nahrazují všechny čerstvé. Ježišmarja, v tomhle videu já to nechci zkoušet. Tady si chci jenom postavit tu kuchyňku a vyrazit se Siminkou provozovat stánek do parku. Tak. Je to krásná linka, samotný by se mi taková líbila. Ovšem já teda jako tmavou linku nemůžu, protože jinak IKEA moc je nenabízí jako nějaký hezký, ale dále potom mám kuchyňský jakoby kout takový, no je to jakoby v kuchyni, ale je to v temném koutě prostě, jo. Je to v temném koutě kuchyně, kde to chce, abych měla sama svoji linku, jakože teda světlou. No. Tak tohle to je. Tohle to je na tu pizzu, pícka na pizzu, tohle je váha, ta mě nedělá jakože asi nic. A tohle to je teda srdíčkový vaflovač, panečku. No, to je hezký. Asi určitě víte, už jste se prostě o tom informovali, že ty některé výrobky se dají dát do batohu, do zavazadla, což je úplně geniální a dává to hluboký smysl, že vlastně ty věci na pizzu a taky věci i z bývalých balíčků, jako například zmrzlinovač, si můžete dát nově do batohu a někam s tím jít, což je úplně skvělý. Jo, můžete si vzít zmrzlinovač na party, kterou budete prostě provozovat někde v přírodě. Bezvadný, geniální. Tak. Ale samozřejmě můžete taky u stánku to provozovat. A to se právě potom podíváme. Jen co já se tady dovystekám s tou kuchyňkou a budu těm Simíkům jí závidět, protože teda to je kuchyňka, takovou já mít ani ve srandě nebudu, jo. No. Nýbrž budu mít fakt jako malou, no. No tak co? Jo, ty veliký police to nebudu ukazovat, protože to prostě oni se mi jako úplně nezdá, jako, no. Tam jsou ještě takový veliký police, který prostě, když je umístíte, tak oni vám nemizejí ze stěnama, což mě irituje. A tady už je ten stánek, tak. No. Stánek s jídlem. Gratulujeme k pořízení jídelního stánku, dobroty kdekoliv. Bezvadný zase lekce. Použijte ho k prodeji jídla a dalších položek z pohodlí domova svých Simíků, nebo si ho vložte do inventáře a cestujte s ním. Panečku. Přetáhnete jídlo nebo jiné předměty na jídelní stánek nebo inventář. Vyberte začít s prodejem jídla. Panečku. Pokud si váš Simík potřebuje dát pauzu, můžete se vrátit k prodeji pomocí volby pracovat u stánku. Pouliční prodej jídla skončí po vypršení časového limitu. Tak.
Zase, kdybyste si to chtěli zastavit, jestli se to ještě neviděli u někoho jiného, tak si to můžete zastavit. Vyšší marže vám s každým nákupem vynese více milionů. Můžete prodat prodejní řeč a pomocí volby přesvědčit ke koupi se můžete pokusit prodat zákazníkovi konkrétní položku. No, přesvědčit to k nákupu vašeho nejdražšího jídla nebo něčeho výjimečného. Malý spotřebič můžete do jídelního stánku umístit tak, že ho koupíte nebo ho přesunete v režimu stavby, přetáhnete na stůl v režimu života nebo vyberete možnost umístit spotřebič, čímž ho umístíte. Panečku. Vyrazte do terénu, vložit do inventáře, umístit do světa. Můžete také přetáhnout a pak můžete uklidit stánek. Tak, teďko já jsem tady postavila stánek, ale hlavně jsem si zkontrolovala, jak jsem si nahrala dosavadní zvuk. A teď, jak jsem to poslouchala, tak jsem zjistila, že říkám panečku v každý minutě. Takže já se vám omlouvám. A doufám, že do konce videa toto slovo už neřeknu nikdy, jo? I když je to moje hodně oblíbené slovo. Takže jo, takže zase do hry. Tak, teďka jsem přemístil tyhle ty stolky, aby si měli taky kam sednout, ty simíci, pokud se ode mě nějaký jídlo koupí. A budu to teda zkoušet poprvé, jako jak to můžu tady prodat. A se simínkou jsem upekla jako doma jenom jednu pizzu. A teď uvidíme, jo. Ona má teda sebou jednu pizzu v tašce a má tedy zmrzlinováč, který je z předchozího rozšíření, myslím, že to je ta dobrá kuchyně nebo co. A teď vidím, že to tam prostě jakoby takhle nemůžu dát, jo. Protože teď tam zároveň nemám žádné jídlo. Takže jak to udělám? Tak já to otevřu, přijdu na to, že tam otevřít. Teď se mi tady udělá ten šuplík a tam to zandám, tak. A teď to tam budu jako chtít dát, ale nebude mi to. Půjdu zatím tady vařit sírovou pizzu a tady mi to nepůjde. A teď jsem tam dala, jakoby, že mám tam prostě automatický doplňování. Takže bych čekala, že se to automaticky doplní. A co se nestalo? Taky se automaticky doplnilo. Ta semínka to jakoby teda doplnila, jakoby to uměla jako nějak vyndat z toho kaslíku, což já jsem udělat nemohla. A jakoby to vyndala ze sebe, že jo. A hele, a už jsem do lidi. Nevím, jestli si teda něco kupujou, ale vypadá to, že jo. Ale oni si to berou a teď si nesedují k těm stolkům, jo. Což jako zjišťuju, že chybou. A v každém případě nemůžu tuhle tu zase zmrzlinu, když jsem ji udělala a mám ji v inventáři, dát zase na ten stánek, protože já potřebuju, aby to jako otevřela, vzala zmrzlinu, dala ji do kapsy toho stánku. A teďko tady mám to automatické doplňování, takže by se mi časem měla doplnit, jo? Tak já to teďko zase trošičku ustříhnu, protože jsem se s tím prala. A skutečně je to tak, že když dáte ty předměty do kapsy toho stánku, tak se vám v pohodě automaticky doplní, jo? Takže vlastně není třeba to nějak jako řešit. Tak. No a tady moje simínka je úplně celá sebevědomá, chudák. Ona teda vaří jako nerada. Tak to se asi projevuje trochu. Ale rozhodně si ty simici krásně berou jídlo, akorát, že si mi nesedají k těm stolkům se slunečníkem. To prostě neumějí. Takže to jsou teda troubové. No a já zároveň, co prodávám, můžu péct, což je krásný, protože vlastně to je úžasný, to je daleko lepší než obchod, protože na ten prodej nepotřebuji žádný interakce. Já můžu dělat interakce, že někoho k něčemu přemluvím, ale za, jo, teď už mi vlastně vypršela ta doba prodeje, osvojila jsem si dovednost podnikání a já to musím jakoby znova zahájit, ten prodej, tak. A tady se mi udělá ten součet, že jsem viděla 51. Já tam ani nemám přidělanou nějakou marži nebo něco, jo. Tak ale v každém případě prodávám pizzu a zmrzenou takhle v parku a líbí se mi to. Tak mě to naplňuje velikou radostí. Akorát, že ta doba toho prodeje není moc dlouhá, ale ono je taky jiná věc, že simínka už je z toho dost zamořená a za chvíli její potřeby budou ve zlém stavu. A teď mě teda napadlo, že chci vědět, jestli je to parkem nebo čím, nebo jestli je to teda tím nábytkem. Takže vlastně já si dám jiný stolky, obyčejný nějaký takový stejně velký kulatý stolky, třeba tyhle. Dám tam takhle nějaký dva. A vemu ty samé židličky, protože ty jsou v pohodě, to jako na těch nemůže být nic špatně. A dám sem takhle ty židličky, tak.
kde ten strojek je bez slunečníku. A teď chci vidět, jestli ty Simové, když jim to teda prodávám, tak jestli budou mít jaksi ten důmysl, aby si sedli. Jo? A mají. Takže jo, takže když vlastně vy tam dáte stolek se slunečníkem, tak si vám k němu nesedne. Nesednou ty Simíci, ale když dáte bez slunečníku, tak si sednou v pohodě a budou to umět a prostě... A teďko zjišťuju, že bych neměla těma věcma pohybovat po tom pultu, protože když s nima pohybuju, tak se mi zmizejí. Tak to asi jako úplně ne, hele, ale my to už sklidíme, protože potřeby Siminky jsou, no, viděla jsi schodák 11 Simoloounů. A je ti zle. Čokoládová zmrzlina prodala za 3 a pizzu 2 kousky za 8. Celý si to dej do toho inventáře, to mě baví. A vem si, ona se mi počůrá, chudinka. Taky, že jo. Hele, děvče, tak si tady hačni. Vem si porci. Svý vlastní pici, která ti zbyla po tom prodeji. A nějak to vydrž, no. Ona je zrovna taková Sylvia, taková slečna. Tak já budu s nima ještě chviličku hrát. Dojedí si ta rodinka doma svoji pizzu. Ona je chudák úplně zmořená. No, teď se tady dívá na dobrodružný film a synek si taky dá pizzu, ale to už vás nezajímá. Myslím si, jo? Tahle ta rodinka je jedna z rodinek, které jsou součástí mého projektu na předělání celého světa na potomky bývalých obyvatel. Jo? Což je projekt, který asi tak pravděpodobně dám k Vánocům. A myslím si, že to celkem moc jinýho nebude zajímat, kromě jenom Jitku. Čím Jitku zdravím, teda Zelenku. Ale mě to hrozně baví předělávat ten svět tak, aby vlastně to byla taková ta jakoby šestá, sedmá generace po těch prvních obyvatelích, ale zároveň tam nejsou ty rodokmeny. Proč? No, protože to nejde, protože ta hra se prostě rozbíjí. Já jsem zjistila, proč se někomu daří mít 20 generací. Protože ten jistý těch 20 generací prostě hraje u jedné rodinky, maximálně třeba u dvou nebo u tří nějakých svých ještě potomků. A nechává ty ostatní rodiny bejt, ať si dělají, co chtějí. Takhle já jsem to nikdy nehrála a proto je u mě ten efekt, že prostě hraju za hodně rodin a ta hra se mi ve třetí nebo ve čtvrtý generaci začne dosypávat. A začne to tak všelijak nefungovat a sekat se a prostě začnou tam být úmrtí těch Simíků, prostě i třeba mých a tak dále. No prostě je to špatný, ta hra tohle to neumí. Neumí to, abych hrála 4 generace za hodně rodin. Ty si tady teďko hezky povídají, teďka tam chrupka. Takže když já chci mít 6. generaci všech rodin, tak je prostě musím v podstatě udělat a nemůžu to tam k tomu dotáhnout, jo. Ale moc se na ten save těším, až teda bude. Doufám, že teda bude. No. No jinak mám natočený další mezosoprány a další koně, ale nějak se nemůžu přimět k tomu, abych to jako dodělala, nastříhala, namluvila. No, prostě mám to i taky jako komplikovaný, no. Přestavěný byt v celém bytě, prostě mám jinak nábyt, no. Ale to jako není váš problém, to je můj problém, akorát, že mám takový jiný trošku myšlenky, než na hraní a natáčení Simíků, akorát se dělám taky předělávka toho světa. No tak, abych už vás moc nezdržovala všelijakým jenom takovým plkáním, tak se s váma loučím, přeju vám krásný den nebo noc a zatím pak.